Začaly letní prázdniny, všichni jeli k moři a já do Rakouska. A sebou jsem vzal kolo. Cesta byla dlouhá, no vlastně ani ne, ale kam přesně jedu, vám je řeknu až za chvíli. Celou cestu jsem přemýšlel, proč je v Rakousku tolik větrných elektráren a dorazil jsem do Vídně, hlavního města Rakouska. A zde jsem si všiml velké inspirace pro Česko, čtyřproudá dálnice. A po asi čtyřhodinové cestě jsem dorazil do srdce rakouských Alp, městečko Bad Mitterdorf, velikostně asi jako Rousínov, nedaleko vrcholu Grimling se na 4 dny stalo mým domovem. Hned první den po příjezdu jsem vyrazil na až 30-kilometrový výlet k jezeru Edense. Druhý den, 9 kilometrů pěšky po Tauplické jezerní plošině. Krásné výhledy z kopců na jezera a do krajiny mě nadchly tolik, že zde vzniklo přes 100 fotek. V podvečer jsem si ještě chtěl projet na kole, ale bohužel mi to překazil déšť a ujel jsem jenom 8 kilometrů. Třetí den mě čekal nejdelší výlet, 41 kilometrů k jezeru Grundlsee s brutálním převýšením. Mimochodem, na jezeru Grundlsee natáčel Red Bull svou výzvu Across Austria v roce 2021. A odpoledne ještě 13 kilometrů k místní přehradě na řece Salze. Poslední den jsem si zbalil a jel k dalšímu jezeru s brutálním převýšením. 32 km a 114 do kopce. Cestou zpátky jsem chytl dopravní špičku ve Vídni a to je tak všechno.